Nem iremos, Roberto. Também tabaco. É, Pitch. O escritor tá bem lá, porque o filme afetou. Ja to potom uhasím. Nie, to je tak to na to a na to. Že není dým vůbec, ale děcka. Máte ještě máslu. Tak jdu dome. Mám tady. No, tak tam dáme. Ne, nebo ne, tak jak chceš. Dáme. Blbá, ne? Se koupí nové. Já se koupím. Vidíš to, jo? Ježiš, to krásně voní. To ty hulíme dneska. Tak po párkách ne, si dáme. No jasně, tak ten ne. Tak fajn. Obraceš. Kurva, ne? Super. Super, super, mega, giga. To mám záčka. Aby to šíc, jo? Ukaž to. Ty vole, jsem naladěl kys. Ty vole, borka. No, je to v piči, no. Můžeme jít ke škole. Dovali, dovali. Ježiš Kris! Máme ještě... Máme špatr zpět. Mám to dát na vok? Jo ne, já to rozbiju. Trošku nechám to? Já trošku nechám to? Já mám možnou hudu. Hoří, hoří! Hoří, hodno je to. Hodno je to. Vím to, že... Vidím, Ježku! Ježku, Ježku, čau! Čau, holky, čau! Počkej, že tam musí být. Teda. Co tam děláš, jako? Nechčí tam. Ty se běž. Ty jsi koupal pánčí, kůra. Já jsem ještě. Jistě. Happy birthday, Peťo. Ne. Ale není šťastný, není šťastný. Ne. To je prdel, vole. To si prdel. Ona je uchylá, to je prdel, ona je uchylná. Peťule, Už to pěkný, ne, ale. Ne. Se natočím ještě. Peťo, pojď. Ne, já tam mám dost, Pečičko, ne. Kde jsi kvítom já? No však ty vole. Ne, tak... mi nelí. Ne, Pečičku. Mě je blbě už. Máme tam ještě druhou flašku, takže to musím pít. Ne, jinak já nebudu s tebou pít. Já jsem neposrala. Ne, Peťo, stačí, Peťo, stačí. Už je to troška, bylo to narubané. Tak to spíte, ty starka to nejde. Ne, jde domů. Maria, mám to 5 minut doma. A naraz, jo? Ne, jo? Ne. A kdo to je trupné? Tak jo, tak jo, tak naraz. No, tak ale já mám nejvíc. Naaa! Čiž, Mel, teď. Trošku mě pár. Tvoje, už dneska. Je! Yeah, je pár! Je pár, to je lepší jak Eden, vole. Že jo? Jo.